Tak, toto je dodatkové video, protože minule jsem omylem po 11. příběhu vypla kameru, takže tady máme ještě poslední 12. příběh, aby jsme měli celou dračí korunu u konce. Now listen and repeat. It's the end. To je konec. No, it isn't. Look at the book. Ne, není. Podívej se do knížky. King Eric had the dragon crown. Král Erik měl dračí korunu. He had lots of money. Měl hodně peněz. But he was not happy. Ale nebyl šťastný. Look, the crown was in the sea for 1,000 years. Podívej se, koruna byla v moři 1,000 roků. Where are you going? Kam jdete? To the beach, mom. Na pláž, mami. Can I throw the crown in the sea? Můžu hodit tu korunu do moře? But you can't throw, Alex. Ale ty neumíš házet, Alexi. Yes, I can. Ano, umím. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Goodbye, dragon crown. Nashledanou, dračí koruno. Okay, and it's the end. Bye bye.